Výborně, já vás tady ještě jednou vítám v kempu. Vítám vás na Velkých změnách Prahy, přednášce, která se koná pravidelně každý měsíc. Tentokrát je to páté vydání. Po delší době se nebudeme věnovat čistě dopravě. Měli jsme tady dopravní stavby, jako je metro, bavili jsme se o městském okruhu, tramvajích. Bavili jsme se také o významných pražských náměstích, kde samozřejmě bylo hodně zeleně. A o zelení a o vodě to bude i dneska. Dnes se podíváme na dva pražské potoky, na Dvě lokality, které jsou velice významné, i když nejsou nějak kontroverzní, proto o nich třeba málo kdy čteme a možná o nich i málo kdy víme. Budeme se zabývat Motolským potokem, Motolským údolím a budeme se bavit také o Botiči, což je nejdelší pražský potok. A pokud to nevíte, tak je to ten, který šumí v naší národní hymně, což je hezký fakt. Dneska tady tady přivítám náměstky, náměstka, prvního náměstka primátora Petra Hlaváčka. Těší mě. A, a také náměstka Adama Scheinera. A, můžete zatleskat, určitě. To jsou právě ti strůjci těchto přednášek, kteří se s vámi chtějí podělit o ty velké změny Prahy a chtějí vám dát příležitost se hlavně zeptat, protože každá otázka k tomu tématu, která nezazní, tak to je škoda, protože pak panuje spousta polopravd a my se tady nebojíme odpovídat na většinu těch věcí, takže jsem moc rád, že oni se nebojí také se s vámi setkávat. Potom tedy přivítám ještě paní starostku Renatu Zajíčkovou, starostku Prahy 5, těší mě, radního Prahy 5 Zdeňka Doležala ředitel odboru územního rozvoje Prahy 5 1. Kábrta a místo starostu Prahy 10 Martina Valoviče. Všichni vás tady vítám. A ještě než přejdeme k těm prezentacím, poprosím o krátké úvodní slovo právě prvního náměstka primátora Petra Laváčka. Prosím. Kdo z vás chodí víc na naše zábavné? Zábavné programy, co tady držíme za Adamem, tak jsem vlastně moc vděčný, že máte tu trpělivost sem chodit a to dnešní téma je vlastně jsou městské části a jejich aktivita. A my s Adamem se snažíme, aby to, co městské části vlastně odpracují se svými týmy, aby mělo svůj prostor i na úrovni, na úrovni magistrátu, protože jinak vlastně nedojde k tomu propojení a to, co je nejdůležitější v tom rozhodování o změnách územního plánu, o rozpočtu, o vztahu třeba k akcím dopravního podniku, TSK a podobně, k tomu vzájemnému propojení. Tak jsem moc rád, že vlastně tady máme dneska dvě aktivní městské části a, a Prahu 5 a Prahu 10 a vlastně tři skvělé architektonické týmy. Jeden je trošku starší a 69, to už jsou takový skoro důchodci a druhý dva jsou vlastně mladší generace a jak říkám dneska mají mladý zelenou, takže a se těším na jejich prezentaci. A možná bych dal slovo kolegům městských částí, protože to je vlastně dneska takové poděkování, že se městu věnují, že tvoří tu druhou a třetí vrstvu územního plánu, což jsou studie ve větší podrobnosti, než které snese územní plán. Tak jestli je to správně, tak dám paní... Já bych ještě poprosil, jestli může pan a dám na úvod říct. říct že, že by to uzavřel nějakým vhodným humorným vtipem potom. Tak krásný večer. Já si myslím v podstatě, Petr to naznačil, já bych moc poděkoval městským částem, že se zabývají svými územími do takového detailu, aby ty území dále rozvíjely, zároveň přemýšlí o pěších, v propojeních cyklistických, tramvajových návaznostech. Všechno to vlastně v tom větším detailu, než jsme schopní my z hlediska územního plánu a my moc rádi tyto studie pak převezmeme a pokračujeme v nich třeba s realizací, když plánujeme ty celoměstské významné věci, tak máme ten podklad ze všech daných městských částí. Takže moc rád se pak o těch detailech pobavím a vlastně díky za ten večer. Výborně, tak poprosím paní starostku Prahy 5, paní Zajíčkovou. Dobrý večer všem. Mé jméno je Renata Zajíčková, jsem starostka městské části Praha 5 a i já bych chtěla moc poděkovat panu náměstkovi Hlaváčkovi a panu Scheinherovi za to, že nás pozvali na toto setkání, protože právě městská část iniciovala studii proměny motorského údolí, o kterých se tady dnes bude hovořit. Já se zeptám asi na úvod, jestli víte, kde vlastně pramení Motolský potok, o kterém to vlastně dneska a ta naše studie celé je. Jestli někdo ví, kde pramení Motolský potok. To, že se vlevá do Vltavy, to asi víme všichni, ale kde pramení, ví to někdo z vás? Můžete vykřikovat klidně. Tak je to ve Stodulkách, je to v Panské zahradě, tam je takový krásný místečko, takové jezírko, odkud vytéká Motorský potok, který potom vlastně protéká částí teda Prahy 13, ale vlastně většinou protéká právě tou Prahou 5. A vlastně podél tohoto potoka, který protéká městskou částí Prahy 5, což je zhruba 6 kilometrů, je opravdu území, které bych si dovolila říct, je morálně i fyzicky opotřebované je to vlastně ta páteřní komunikace plzeňská, která začíná u toho anděla a končí u těch motolských rybníků, tak jak to tamhle máte na mapě. No a celé toto území si vlastně zaslouží prostě proměnu, revitalizaci a jak já říkám, poličtění. Tou páteřní komunikací je plzeňská, jak všichni víte, tak plzeňská hlavně na tom začátku je taková nevlídná, taková tmavá, vlastně neutěšená, neatraktivní, jak pro bydlení, tak vlastně pro podnikání a pro život vůbec. No a právě součástí této studie je proměna této plzeňské ulice. Jak jsem řekla, já jsem moc ráda za to, že taková setkání probíhají a že tady vlastně můžeme pohovořit o, o té studii a seznámit vás, obyvatele Prahy, nebo třeba i právě Prahy 5, s touto studií. Já jsem také moc ráda, že Hlavní město Praha podpořilo tuto studii, schválila Rada hlavního města Prahy vlastně tuto, tento projekt nebo tuto studii. A věřím, že budeme společně spolupracovat na tom, aby se postupně vlastně tato studie naplnila. Samozřejmě cesta je to dlouhá, protože jsme teprve na začátku, máme teprve tu studii a teprve teď to bude o těch dílčích projektech, projektových dokumentacích. Tak asi si dokážete představit, jak to bude dlouhá cesta, ale. Dobrá zpráva je, že to nemusíme dělat všechno najednou. Že vlastně ta studie má několik etap, ona je rozdělená na dvě části, to se asi za chvíli tady dozvíte, nebudu teď úplně detailní, ale výhodou je, že se to opravdu dá dělat po, v etapách. Co je důležitým takovým momentem té realizace této studie nebo této proměny je radická radiála, protože některé ty etapy jsou nezávislé na té radické radiále. Mohou se realizovat okamžitě. To je například Park Motolka, nebo je to tržnice bývalé vozovny v Košířích, nebo jsou to motorské rybníky, nebo je to třeba lávka, která má vzniknout hned na začátku plezenské. Ale pak to jsou dílčí Projekty, které jsou závislé právě na, tom, na té radické radiále, protože je potřeba, aby se sklidnila částečně alespoň doprava ve Vrchlické ulici a na Plzeňské, protože se plánuje, že z Vrchlická se s obou směrní a že z Plzeňské ulice se stane obytná zóna. Takže, jak jsem řekla, je to opravdu běh na delší trať, ale my věříme, že právě ty projekty, které jsou nezávislé na těch, doprav, na těch dopravních změnách, že se mohou začít připravovat a už teď vlastně jsou některé uh, ty dílčí projekty, které se připravují. Uh, nejrealističtější je uh, vlastně ta proměna té vozovny v košířích, z které by se měla stát tržnice, což si myslím, že všichni víme, že je dneska velký trend a že to chceme, abychom měli tato místa pro setkávání a pro třeba i možnost trávení volného času. Ale je to třeba i park Motolka, uh, nebo jsou to právě třeba ty motolské rybníky. Takže uh, studie je to velmi ambiciozní je krásná. Myslím si, že jednou to bude opravdu jako skvělé místo pro život, že se to stane velmi, velmi, vyhledávaným místem jak pro podnikání, tak právě i pro to bydlení a pro trávení volného času. Já doufám, že budeme na tom společně pracovat. Jak říkám, děkuji moc ještě jednou za pozvání a vám přeju hezký podvečer a budete-li mít jakékoliv dotazy, této studii, tak budeme na ně rádi, budeme na ně rádi odpovídat. Děkuju. Tak, já děkuju. A paní starosta Zajíčkové, poprosím ještě pana místo starostu a Valoviče za Prahu 10, aby řekl něco k úvodu. Takže já bych vám rád poděkoval za pozvání, že můžeme tady odprezentovat náš projekt v rámci Prahy 10. Obecně územní rozvoj na Praze 10 je jedna z oblastí, které se věnujeme velice zodpovědně a dlouhodobě. Jsou to naše dílčí generály veřejných prostranství, které jsme začali jako jedny z prvních rozvíjet a uplatňovat v rámci naší městské části a projekt, ať je to drážní promenáda, ať je to botič, jsou jenom další pokračování toho, jakým způsobem se snažíme územní rozvoj v rámci Prahy 10 držet a rozvíjet. Snažíme se samozřejmě ty studie dělat takovým způsobem, aby jsme posouvali k realizaci. Je to případ i Botyče, Nejsou to studie do šuplíku, ale už v letošním roce máme rozpracované čtyři části této studie. Máme na to vyčleněno v rozpočtu finance a posouváme to tak, aby jsme příští rok po, po dokončení Durka postoupili do další fází projektové přípravy a posouvali to k realizaci. Je to projekt velice ambiciozní, velice přínosný a pěkný. Na Botyč se to dívá opravdu jako na významný městotvorný fenomén, nejenom nějakou překážku ve veřejném prostoru. A musím se tady pochlubit, samozřejmě projekt získal cenu urbanistický projekt roku, získal, získal cenu, cenu diváků nebo, nebo publika, nebo jak to nazval, cenu veřejnosti. Za to patří poděkování celému tvůrčímu týmu, který tady dneska je s náma. Současně patří poděkování i našemu týmu architektů na územním rozvoji. Snažíme se opravdu tuto oblast nepodceňovat a tahnout ji ku předu. Já už nebudu vás držovat, držovat, ale myslím si, že prezentace budou natolik zajímavé, že tady budeme potřebovat sedně více času. Děkuji. Děkuji, děkuji panu místostarostovi a Teďka přestoupíme tady k těm prezentacím a já připomenu, že se dneska zabýváme motolským údolím a také botičí a to akce Velké změny Prahy. A to případně případě pro diváky, kteří se k nám připojili až teď. A taky můžete vidět, že celá akce je překládána do českého znakového jazyka, za co jsme moc vděční. A je to výzva hlavně proto, že přednášky jsou velice odborné, takže a vždycky zvědaví, jak se všechno podaří, ale zatím to vypadá, že ano. Tak teď už je čas na prezentaci a podíváme se poprvé do Motole nejdřív, takže tým A69 ve vedení Boris Rečenkov a jeho tým, takže poprosím o představení a taky o vaší prezentaci. Jo, takže dobrý večer. Ještě jenom technicky, jenom jak, to, jak se to začne všechno? Tohle a, tohle jsme nedělali my, ale je to dobrý. To nezačalo úplně šťastně. Počkejte. Tady to začíná? Já ja, to je ono, jo. Já to ještě neviděl, takže... Dobrý. Tak, dobrý večer. Ja, to, to je úžasný stage, to je tady. Můžu takhle běhat. Škoda, že nemám takový ten mikrofon, co se dává za ucho. Já bych byl rád poděkoval za, za pozvání, byl rád bych poděkoval Praze 5, že vlastně možná ani netušila, vlastně, když zadával tuto studii, kam až se ta studie dostane a jaký, jaký se jí dostane ohlas, protože to je jeden z mála projektů, který vlastně koncepčně řeší velké území a myslím si, že to plátno je adekvátní tomu projektu, protože, jak říkala paní starostka, má to 6 kilometrů, je tam 200 hektarový plochy zeleně a vlastně ústředním motivem je potok, motolský potok, který je vlastně přírodním fenoménem, který bohužel ve většině částí dneska je podzemí a málo kdo o něm cokoliv ví. Nicméně projekt vlastně není jenom ve fázi studie nebo nějaké si vize, ale vlastně byl zpracován s velkou podrobností a vlastně s velkou mírou technické propracovanosti v, širokém týmu vlastně, abych chtěl poděkovat vlastně krajinářům z Floridy, kteří se účastnili pan architekt Preininger jako dopravák společně s panem architektem Cachem jako cyklodopravák. Potom vlastně kolegové z paní inženýrka Tomasová, jako technická infrastruktura, že vlastně jsme šli nejenom po povrchu, ale i do země, tak aby jsme vlastně jednotlivé dílčí projekty, jako o nich mluvila paní starostka, byli schopni realizovat nezávisle na sobě a vlastně nezávisle na realizaci celku, celého toho území. Takže ta studie má vlastně podrobnost takového malého úrka vlastně územního rozhodnutí, řízení spíš. A je poměrně detailní. Jak jsme se, no, já, se musím na to i dívat, protože... Je to úžasný, už chodí takhle. Já si můžu projít vlastně motolským údolím, to je skoro na pět minut. Takže, jak jsme se o tom bavili, motolský údolí je vlastně dneska dopravní tepna, je to vlastně výpadovka západním směrem a tak se bohužel celé to prostředí dneska zapisuje do paměti a podvědomí Pražanů jako vlastně dopravní koridor, který vlastně je bariérou ve vnímání toho území. I když je to přirozené spadiště, vlastně hřebenek a malovazinek, tak ty lidi tam nesměřují, nemají tam vlastně důvod směřovat, chybí tam infrastruktura vlastně a ten, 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 údolní profil vlastně té ulice je vnímaný jako jakási vlastně dopravní stoka. My jsme vlastně cítili, že je tam ale skrytý potenciál, který vlastně je potřeba nějakým způsobem definovat. Neměli jsme ambici designovat vlastně celé to území. A proto jsme začali vlastně trošku nezvyklé, dneska už možná je to víceméně standardní postup, ale v roce 2016, když jsme vlastně první část projektu zahájili, tak jsme se rozhodli vlastně vstoupit do velkého vlastně půlročního projektu participace za pomocí Akademie věd, vlastně sociologů z Akademie věd jsme iniciovali půlroční vlastně systém setkávání s občany a vlastně díky nim jsme vytvořili jakýsi program, který se potom stal vlastně klíčovým parametrem při navrhování našeho území. To znamená, není to vize architektů, urbanistů, ale je to vlastně projekt, který vzniká ze spoda, z nějakých opravdu potřeb, které definovali občané poměrně masivním půročním dialogem vlastně mezi námi, městskou částí a sociology A vlastně vygenerovali tyhle ty čtyři témata, doprava, krajina, město, lidé. Možná jako, je to očekávání, ale vlastně je to zároveň věc, která je velmi složitá v tomhle prostředí. Já začnu tou dopravou. Jak říkala paní starostka, jak jsem se pokusil Popsat Plzeňská je vlastně výpadovka západním směrem. Je to jednosměrná komunikace směrem ven z Prahy a Vrchlického je komunikace, která přijíždí do Prahy. Je vlastně taky jednosměrná a někde kolem buďánek se ty cesty potkají vlastně a mizí dál na západ. Tramvaj tam má vlastně charakter železnice, protože ve svršku se štěrkovým ložem ulice má šíře vlastně kolem 35 metrů, je lemovaná benzínkama, takže je to vlastně jednoznačně dopravní, ten dopravní charakter dominuje. My jsme si uvědomili, že vlastně, když vstoupíte do toho uličního profilu, nevím, jestli se dá ukazovat tady, tak vlastně Vrchlického ulice de facto má průjezdní pouze jeden profil. Ostatní slouží dopravě MHD, taxikum, další funguje jako odstavný pruh. Stejně tak Plzeňská vlastně má průjezdní jeden profil. Když jsme si to zkreslili, říkali jsme si, že vlastně by šlo udělat jednoduchou rošádu, vlastně MHD združit na kolejovou dopravu v Plzeňské ulici, uvolněný pruh vlastně v Plzeňské, teda, pardon, ve potom využít jako rychlý průjezdní profil z Prahy ven a naopak do Plzeňské vlastně nabídnout zpomalený prostor pro jednosměrný západní směr a díky tomu vlastně rozšířit chodníky a vytvořit tak vlastně dvě rovnocené městské třídy. Jedna, která má charakter bulváru, to je té vrchlického ulice, která vlastně by měla reprezentovat takový živý dynamický městský prostor, který vlastně bude mít ambici vlastně jakéhosi jak říkal, dynamického městského prostoru. Naopak Plzeňská, vlastně, která má svoji historickou úlohu a jakoby, jakoby důležité západní spojky na Prahu, tak by se mohla proměnit vlastně na sklidněnou komunikaci s MHD, s rozšířenou vlastně plochou pro chodce a věříme tomu, že by vlastně došlo k iniciaci, vlastně aktivaci parteru. Takže ne, že by jedna holujice byla horší, vzájemně se doplňuje a vlastně vytváří synergii. Druhým tématem vlastně byla krajina. Je to vlastně právě motolský potok, který vlastně vytvořil tu úžasnou morfologickou stopu, to, to hluboké údolí, které vlastně dneska vnímáme. Nicméně, jak jsem říkal, potok mizí v útrobách města, je zatrubněn a vlastně málo kdo vůbec ví, že ten potok někde pod váma prochází. Zároveň vlastně to údolí má několik specifik. Je tam vlastně množství zelených ploch, které vlastně jsou zdánlivě nepropojeny, přesto jsou významné, jak je park Sakraker, Brázovka, Šalamonka, klamovka, skalka, každý jakoby zná ty části, ale vlastně neuvědomuje si, že mezi sebou nejsou propojeny, tudíž vlastně není chybí ta přirozená lineová cesta. Takže tím jedním z hlavních témat té krajiny bylo právě to lineové propojení z, z východu na západ, vlastně hledání vlastně té zelené cesty, té měkké, bezpečné cesty těmi zelenými svahy nebo údolím potoka. A, a Vlastně na, najít tu, tu velkou vlastně premisu, ten velký potenciál právě v propojení těch zelených ploch. Zajímavé, že tam je ještě další fenomen, který vlastně ty jednotlivé plochy nějakým způsobem definuje, a to jsou vlastně historické úsedlosti, bývalé vinařské usedlosti, potom zemědělské statky, které vlastně tam na mnoha místech jsou a nefungují, což je další téma, třeba které tady v té studii není z, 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 zmíněno, ale myslím si, že pro Prahu 5 je to vlastně významná uh, iniciativa, jak uchopit vlastně ty zbytky, ty za těch jednotlivých uh, vinařských usedlostí. Jo. Vznikly vlastně uh, řada konkrétních projektů nebo konkrétních míst, které vlastně měly reprezentovat právě tu zmíněnou propojenost toho území. Takže když začneme vlastně od té západní strany, tak jsou to především Motovské rybníky, které mnozí z vás možná znáte. Tam taková skvělá nuda pláž, když jsme tam poprvé přišli, tak jsme se trošku vyděsili. Když jsme s těma foťákama tam začali cvakat a vyskočili na nás spoustu naháčů, tak nevím, jestli budou potěšeni, ale samozřejmě můžou i při, ve veřejném prostoru větším, protože si myslíme, že by ta věc měla být víc propojená a víc komunikovat. Nemělo by to být tajné eh, místečka, které vlastně vám nahání hrůzu, eh, odkud vyběhne nějaký pitbull terrier. Eh, takže vlastně téma těch rybníků je opět eh, vlastně otevřít eh, tu vodní hladinu, maximalizovat ji dokonce doplňovat o nové rybníky, které jsou tam přirozené v tom místě a pokusit se jí dofonit, doplnit infrastrukturou, která v tom místě chybí. Jo. Důležitým vlastně fenoménem je ten motolský potok, jak jsem o nich říkal, a ta jakási lineární propojenost vlastně celého toho území. Právě ten potok může být vlastně tou dlouhou lineovou cestou, která vlastně může provádět toho návštěvníka celým motovským údolím. Je tam několik míst, kde vlastně narážíme na tu bariéru ty plzeňské, jako například tady těsně pod motovskými rybníky, kde si myslíme, že by mohl vzniknout vlastně přirozený podchod, protože ta plzeňská se v tuto chvíli dost těžko dá v tomto místě předejít a její profilace se nedá moc změnit. Nicméně bylo ověřeno technicky, že vlastně v linii právě toho koryta potoka se dá bez problému procházet a je to vlastně jeden z těch klíčových bodů, aby se ty jednotlivé severní a jižní břehy propojily. Potok se objevuje na několika místech nově, například osada Buďánky, což je vlastně tady za tím křovím, je nádherná vlastně taková vesnice ve městě, která se probouzí k životu, iniciuje to vlastně spolek, který se snaží vlastně oživit Buďánky. a zrovna právě tady je takový zajímavý moment, kdy ten potok poměrně jednoduše lze odklít a vlastně zajistit takový ten zvláštní to rozhraní mezi tím městem a tou vesnicí vlastně ve formě jakéhosi nábřeží nebo nějakého měkkého přechodu do té vesnické části Prahy 5, kde vlastně se předpokládá, že vznikne takový komunitní způsob uchopení těch buďánek. Dalším místem jsou husovy sady. Tam pro Prahu 5 vytváříme vlastně jižní nábřeží, protože ten hluboký profil motorského potoka vlastně je poměrně špatně osluněn, ale když se dostáváme na tu jižní stranu a daleko od toho svahu, tak vlastně jsme dokonce i na slunci, takže tady je takový motiv, vidíte vlastně to místo, které dneska zakrývá Motovský potok a mohlo by se vlastně stát jakýmsi takovým někým pokračováním parku, který je dneska poměrně vnímán jako nebezpečný a nepřehledný. A co je vlastně klíčový, to je právě to propojování těch jednotlivých parků ve vzájemné, vlastně, ve vzájemné sounáležitosti. A jeden z těch motivů, který nám pomáhá, je samozřejmě ten potok potolský, který vlastně sleduje tu linii toho dna potoka. A my k němu vlastně vkládáme novou takzvanou cestu ve svazích, která vlastně by mohla běžet v úpatí vlastně toho severního předpolí Šalamonky a Mrázovky a vznikl by vlastně bezpečný, bezpečný koridor pěší a cyklo, který by sváděl vlastně obyvatele od Řeb až dolů na Anděla. A vznikla vlastně taková myšlenka, která není úplně nová. Myslím si, že pánové z D3A s ní kdysi dávno operovali. A to je vlastně přemostění právě prostoru městského okruhu mezi Mrázovkou a Sakraker. A zajímavá vazba vlastně na Kinského sady, Strahov a potažmo Hradčany. A je tady téma města, to nás urbanisty baví nejvíc. Vlastně v tom jsme zkoumali potenciál možné zástavby, doplnění prostoru a vlastně zčitelnění města jako takového, aby byl vlastně, když jsme v ulici, aby jsme cítili, že jsme v ulici, když jsme na náměstí, aby jsme věděli, že to je náměstí, aby jsme vlastně byli schopni to město vnímat jako město a ne jako perifery, tak jak to bohužel dneska na mnoha místech na Plzeňské vypadá. První možná už promarněná šance protažení vlastně Anděla směrem do Plzeňské, kdy vlastně je tam bariéra, ten městský okruh, kdyby ty partery těch jednotlivých domů mohly pomáhat vlastně průchodně to území. Plzeň, jak jsem mluvil, Vrchlické ulice, vlastně velký potenciál. Vidíte právě ten obraz dnešní, kdy to působí velmi periferně, benzínové pumpy, rozestavěný vlastně nízkopodlažní domy. A tady je zajímavé, že tento dům, co je vlevo, tak už stojí dneska a ku podivu už ve stavebním povolení byly prodané všechny byty. Vlastně to místo, které vlastně bylo vnímané jako výpadovka na Plzeň se stává a proměňuje přirozeně vlastně jako na obytné, obytnou čtvrť. Máme několik dalších projektů, které z kancelářských budov chtějí vlastně proměnit objekty na bydlení. To znamená, že vlastně přirozeně si myslíme, že ta studie pomůže vlastně uchopit to území a skoordinovat. Máme tam spoustu vnitřních prostor, které mají díry, které se dají zastavit, proměnit vlastně v náměstí, případně vytvořit ohniska, které dávají tomu místu vyšší význam a zapojují je přirozeně do struktury. A co je důležité, to je ten poslední bod, jsou lidé vlastně. My dneska máme nepříjemnou situaci, kdy anděl je jediný spádiště, vlastně ta synergie neexistuje v průběhu celého údolí. Vlastně všichni lidé, pokud jedou do města, tak musí se jet až dolů do anděla. My se snažíme vytvořit nějaké dílčí centra, které by vlastně strhly tu přitažlivost anděla. A právě, jak říkala paní starostka, jsou to například objevení historického objektu, bývalé vozovny košířské, která se může proměnit v Tržnici, nebo v to, co lidé budou cítit, že je asi nejpodstatnější. Tady by mohl být smrk, vánoční smrk pro košířské občany, nemusí být jenom dolů na Andělu. Buďánka, vlastně další důležitý centrum příčné vazby mezi vlastně ulicemi definují třeba například proměnu některých solitárních vil na nějakou občanskou vybavenost, případně dílčí vlastně malé zásahy, které zviditelňují vlastně některé ty důležité městské části, jako jsou parky a tak dále. A pak je tady vlastně samotný fenomen sportovního vyžití, jakoby vlastně důležité funkční náplně. Tato ta, ta sjezdovka tady opravdu je, dokonce jsou tam ještě stojany, pokud to nevíte, tak tadyhle je to vidět, vlastně je to zarostlý a je to vlastně jedna z nejstarších sezdovek v Praze, tak jsme ji vlastně jenom nevím, co na to teda o ochránci životního prostředí, ale vykáceli jsme to, je to hezký. Nový rybníky, a to je asi vlastně vrchol toho putování tím motolským údolím vlastně jsou, je právě nová kaskáda nebo staronová kaskáda motolských rybníků a vznik parku Motolka jako jak asi takového městského společensko-kulturního parku kolem motolských rybníků. Iniciace vlastně důležitých míst. Takže věříme, že je tady spoustu podnětů a že vlastně, jak říkala paní Starská, a to považuji za velmi důležitý výstup, že ty projekty se dají realizovat po částech, nemusíme schánět miliardy, když samozřejmě byly dobrý, že jo, kdybychom to dali dohromady celý tady, <laughs> ale můžeme postupovat po částech, a to je vlastně jakoby důležitý fenomén té studie, že vlastně koncepčně uchopuje to území, a nabízí vlastně budování vlastně step by step, který vede vlastně k nějakému celku, který je tady vlastně definový. Takže já děkuji za pozornost a chtěl bych poděkovat ještě tady Báře Havrlový a Pavle Enochovi, který vlastně stojí několik let za tímto projektem a i tuto prezentaci připravili skvěle, takže děkuji velký. Hezký večer. Já moc děkuji za prezentaci. Evidentně si všechno dokážeme dobře představit a zdá se nám to reálné. Jediné, co nás rozesmálo, je sníh v motole. Takže a psovodi, tak když už je sníh, tak může být i psovod. Tak to byl Boris Redčenkov za A69 a viděli jsme motol a teď se podíváme na botič. Takže já poprosím dva týmy architektů a poprosím tedy i jejich zástupce, Poprosím a Archum a Projektor Šimona Vojtíka a Václava Matějku. Můžete představit svůj tým a hlavně nám představte budoucnost Botiče. Dobrý večer. Moje jméno je Šimon Vojtík, Vašek Matějka. Jo, jo, děkuji. Úborně. My, my jsme si to domluvili tak, že se vyměníme zhruba ve dvou třetinách. Ne, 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 ne. My se vyměníme ve dvou třetinách slajdů, což bude znamenat zhruba polovina z prezentace tak Vašek se pak vrátí já odejdu. Eh, botič. Teď jsem to z Máčplnice nestal, tak teď. Eh, děkujeme městské části Praha 10. Eh, Byla to eh, vlastně skvělý zadání, kterého jsme strašně rádi se eh, zhostili ve spolupráci teda s kamarády, kolegy z Ateliéru Projektor. My jsme architekti. Výsledkem té studie je knížka. My jsme si mysleli původně, že jsme na to vyzráli, že řešíme potok, což je prostě dlouhá lineární věc, takže to budeme prezentovat jako knihu. Geniální nápad. Neuvědomili jsme si, že knížky se čtou zleva do prava botič pramení. Když se podíváte na mapu, vpravo dole a teče doleva nahoru. A navíc v podstatě se klikatí takovým způsobem, že, že se nedá vlastně prezentovat úplně dobře lineárně. Nějak jsme se s tím poprali. To potom uvidíte, my necháme nějaké výtisky kolovat pro diskuzi tady. Tam si i přečtete, kdo všechno spolupracoval a jakým způsobem jsme se s tím vypořádali. Botič, když se zabýváme Botičem a vlastně vodou v Praze, je zajímavé číslo 35, protože Botič má zhruba 35 kilometrů, jeho povodí má asi 135 kilometrů čtverečních a když sečtete všechny vody, vodoteče v Praze, tak mají dohromady asi 357 kilometrů. S tím, že Botyč je teda nejdelší potok, ještě je tu říčka Rokitka, ta je delší o něco, a máme tady dalších 98 potoků a samozřejmě dvě, dvě řeky. Botyč pramení ve středních Čechách, pardon, teď jsem zmáčkl špatné tlačítko samozřejmě, ale nevadí. Botyč pramení ve středních Čechách, vlastně ve výzce nebo u malé výzky Čenětice. Vstupuje do Prahy v Petrovicích, hostivaří až Záběhlicemi, Michlí, v podstatě Nuslemi se dostává až k Vyšehradu a do Vltavy. My jsme zpracovali studii pro Prahu 10, to je vyznačená tady tím červeným, tou černou čárou, ale ten botič nám úplně nepřeje v tom, že bychom si jedno, zjednodušili řešené území, protože Tady vlastně začíná na Praze, na, Praze, na Praze, 10 vlastně v Nuslích, teče, teče, Vršovicemi a potom nám Mrška teče přes Prahu 4 vlastně Nuslemi Michlí a vrací se zase zpátky do Záběhlic a končí vlastně v podstatě hostivaři v, vlastně v přírodním památce Meandry Botiče. Takže my jsme do hry vzali chtě nechtě i část na Praze 4 a zabývali jsme se i tímto úsekem, alespoň na nějaké, nějaké koncepční, koncepční základní, základní úrovni. Neboť naším e, cílem bylo e, vytvořit něco, co e, v Praze hrozně chybí, nebo e, asi, asi nejen v Praze, a to je zapojit e, tu vodoteč do života v nějakým způsobem vrátit přirozený vztah toho města a vody a snažit se o úplně základní banální věc, to znamená, aby, aby se člověk dostal od vlastně od Vyšehradu až po hostivář a třeba i dál podél botyče normálně pěší cestou nebo na kole, aby mohl přes botič, kde je potřeba Přecházet, aby mohl k Botyči se dostat k vodě a trávit tam nějaký čas. To se zdá být jako banální věc, ale je to poměrně složitý úkol. V podstatě na začátku v Nuslích, respektive u Perucké ulice, Botyč začíná jako. Vlastně městský opravdu městský potok s, s kamenným břehem, s kamennými s nábřežími v, v teče kompaktním městě. A, a to vlastně trvá zhruba až někam, někam k ulici do seřadiště. Pak pokračuje až v podstatě někam k Chodov, Chodovské ulici a dále k Jižní spojice. A tam se už ten charakter potoka nějakým způsobem rozmělňuje, stává se prostředí více periferní, sídlištní, břehy se dezintegrují, korito botiče už přestává být kamené, ale začíná být betonové, rozpadá se a za tou jižní spojkou v podstatě v záběhlicích začíná ten charakter potoka být zcela přírodní, místy až romanticky přírodní v podstatě. Neřekli byste, že jste ve městě, byť tam jsou takové různé úseky, které připomínají až nějaké silniční, silniční řešení. A v podstatě končí u Jezu Marcela, v podstatě přes hostivaří, a pokračuje tím zmiňovaným tou přírodní památkou meandry botyče opravdu velmi velmi krásném zcela přírodně blízkém prostředí a charakteru a my jsme si řekli že jak jsem říkal teda hledali jsme tři principy které chceme tomu botyči přisoudit a vrátit a to je teda lineární pěší prostupnost, nějaké příčné vazby, zpátky sešít to město, protože ať si Botyč romantizujeme, jak chceme, tak pořád je to bariéra. A dostat se, nebo umožnit dostat se k vodě, protože a e, nějakým způsobem využít ten potenciál místa, e, vytvořit určité mikrolokality, které umožní si k vodě najít vztah, dostat se k ní, koukat na ní, e, nějakým způsobem ji vrátit do života města. Neboť v současnosti, když se podíváte na jednotlivé úseky toho botyče, zejména v té, v té pražské, té městské části, v tom městském charakteru, tak je botyč vždy oddělen nějakou bariérou, nějakou zítkou, plotem, betonovým, betonovým tělesem a tak dále. Samozřejmě tím, jak se dostává víc města, tak se přibližuje veřejnému prostoru, vlastně stává se mělčím logicky a opravdu blížším, ale ani, ani zde vlastně v těch částech není po celé délce průchozí a není nějak zvlášť přístupný a jeho prostředí je velmi, velmi divoké občas. My jsme tady vlastně na té, na té mapě je trošku vidět, jakým způsobem se snažíme, kde vlastně ten botič přístupňovat, hledáme různé propojky a tak dále. A k tomu nám slouží určitý instrumentář, který jsme nějakou dobu hledali. Snažili jsme se, aby odpovídal tomu danému charakteru, v kterém ten botič zrovna nějakým způsobem se nachází, v kterém proudí. A to je od toho pro městského prostředí až přes nějaké příměstské, řekněme periferní, až k tomu opravdu, opravdu přírodnímu. A snažili jsme se zabývat, jak jeho korytem, břehy, nábřežím, tak i tím, co se kolem něj děje, tím jeho nejbližším okolím a dalšími prvky, které k tomu patří. V podstatě ta práce byla jednak samozřejmě s různými formami cest, pěšin, chodníků, podél, podél potoka, pobyt, pobytov, s pobytovými schody, různými, různými formami lávek, mol, Tera, pobytových teráz, vlastně cest v koritu v a tak dále. Cítili jsme samozřejmě ty charaktery tak, že ve městě by měly být vlastně nějaké formálnější kámen, beton, kompaktnější plochy a směrem do krajiny přidáváme samozřejmě jiné materiály jako kovy. Dřevo a přírodnější charaktery a dezintegrujeme ty, ty jednotlivé prvky, až se nám rozpadají, v podstatě ztrácí v těch přírodních částech, vlastně botiče. Už by ty zásahy měly být velmi neznatelné, velmi jemné, až, až náhodné v podstatě. Hledali jsme, jak jsem říkal, i další prvky, které, tohle jsou všechno samozřejmě reference, které cítíme v těch jednotlivých částech a nějakým takovýmhle způsobem jsme rádi, aby se na tom projektu pokračovalo dále. To znamená, že od nějakých drobných staveb pro občerstvení, přístřežky, bystříčka, půjčovny, kol a tak dále, přes různé formy lávek, sedacích teras, no teras, molu, mol, teda, až po sedací, tedy sedací schody, lavičky, sauny a tak dále. Snažili jsme se hledat i takové prvky, které by oživovaly nebo vnášely nějakou novou aktivitu a případně pracovali s nějakým stávajícím fenoménem kolem toho botiče, jak třeba s nějakými stávajícími prvky infrastruktury, jako jsou různé technické lávky, betonové konstrukce konzole a tak dále. Tak i třeba z morfologií tam, kde to bylo vhodné, jsme se snažili navrhovat například letní, letní kino, sauny, plovárny, nějaké lanovky a tak dále. V podstatě vytvořili jsme si takový katalog vlastně všech těch prvků a snažili jsme se na měřítku jedna ku dvou tisícům pracovat celý ten tok od Perucké ulice až k Jezu Marcela. S tím, že jsme pokračovali dále a vybrali jsme deset, deset lokalit, které si zaslouží blížší urbanistický detail a vnesou vlastně do toho prostoru, něco navíc a mají potenciál se tím nějakým způsobem zabývat dál. Já prosím Vaška, jestli mě vystřídal. Určitě. dobrý večer ještě jednou. My bychom si měli projít těch deset míst, která jsme vytipovali jako místa s největším potenciálem pro rychlý budoucí rozvoj a pro zatraktivnění těch míst. Takže když si je ve stručnosti projdeme, tak začínáme tady dvěma místy u Perucké stráně. Je to bezprostřední návaznosti na park Grebovka. Pokračujeme prostorem u stadionu Bohemians. Dále následuje Vršovická promenáda. Prostorem u seřadiště, kde se kříží botič s železničním tělesem, pokračujeme dále. Dále navazuje u jižní lesopark Olgy Havlové. A přes americký rybník se dostáváme k záběhlickému jezu, kde již ten tok má přírodnější charakter a proto další místo hned v tom následujícím meandru. Následuje Pražský Rybník a jeho okolí, velice příjemná lokalita. A konečně posledním místem je, je Smarcela a jeho okolí, což je již místo v srdci přírodní památky Meandry Botiče. Tady jsou takové schematické situace k jednotlivým místům. Asi je nad rámec této prezentace, aby jsme se jimi podrobně zabývali. Nicméně potvrzují základní principy, které tady říkal kolega. Jedná se o zajištění lineové prostupnosti podél toku v celém rozsahu, v potřebných místech také příčné prostupnosti a v neposlední řadě vytvoření pobytových míst, která zpřístupní vodní hladinu a doplní další aktivity. Pro návštěvníky, aby měli důvod se zde zastavit a strávit zde nějaký čas. Tyto principy využívají ve značné míře stávajících konstrukcí, které se v tom toku nachází. Jsou to různé zbytky původních lávek, základy, prvky technické infrastruktury, o kterých zde mluvil kolega, a tyto využíváme v návrhu pro zvláštění těch pobytových míst. Takže míst bylo na začátku 10, tady si představíme první pětici. První dvě místa jsou v návaznosti na park Grebovka. Je to, ten, to předpolí Perucké stráně a je to prostor u domova důchodců v ulici Sámova. Zde vidíme všude stávající stav. Následuje korito podél stadionu Bohemians. Zde je vstupní partie vršovické promenády, a posledním je právě ten zmiňovaný komplikovaný dopravní úzel, křížení železnice, silnice a ještě pěších tras podél toku Botiče. A ideově jsme to doplnili takto, kde je vidět, že umistujeme velice často pobytové prvky, které zpřístupňují hladinu Botiče. Jsou zde doplněny i boxy s občerstvením alternativní stezky v korytě, abychom nabídli v nejužších místech variantu průchodu územím. Zde u stadionu Bohemians je to místo poměrně rozsáhlé, kde je potřeba řešit i celý ten prostor toho stávajícího povrchového parkoviště. Zde máme záběr stoku, kde je vidět využitá stávající konstrukce pro prvek transbordéru, který slouží jako alternativní přeprava přes tok pobytové schodiště s letním kinem a nová lávka. Zde vršovická promenáda, tady se jedná o zpřesnění těch povrchů, definování jejich funkce pro podporu nemotorové dopravy, pěších, cyklistů, inlineů a podobně. Vzniká zde centrální prostor, kde využíváme objekty původní trafostanice na nový prvek občerstvení, dětské herní prvky, vodní prvky a další věci v návaznosti na budoucí drážní promenádu. Tento poslední bod z Pětice je právě to křížení železnice, silnice a komunikace pro pěší, kde my v tomto místě. Oddělujeme komunikaci pro pěší, kterou umístíme přímo nad tok botiče, od té komunikace pro automobily a do průchodu pod tím železničním tělesem umístíme sezónní tržiště nebo podobné aktivity. Následuje druhá pětice míst. Takže tady na prvním obrázku vidíme část z lesoparku Olgy Havlové. Následuje záběh Lidský jez, který má výrazně odlišné ty dva břehy. Ta levá část vzhledem k toku, pravá z našeho pohledu, je bezprostřední návaznost na zámek a má spíše městský charakter, zatímco ta levá má spíše přírodní charakter. To jsme využívali i v tom návrhu. Tady se jedná o další prostor v tom meandru podél sídliště Práčská, kde jsme se snažili zpřístupnit ten úsek ze strany silnice, napojit do přímo na ty meandry přírodní kolem Botiče. A následuje prostor Práčského rybníka, kde jsme doplnili jenom takové jednoduché aktivity, molo, saunu a podobně. Je smarcela, můžeme si překliknout na ty návrhy. Tam se jedná opravdu o přírodní památku, takže ty zásahy jsou velice drobné. Je to jenom zprostupnění toho místa, obnova původního altánu, ohniště, Pontonový most a opravdu jednoduché minimální zásahy. Tak, to by bylo z prezentace těch míst asi všechno. Samozřejmě, ta urbanistická studie obsahuje daleko více podrobností, proto bych pro případné zájemce doporučil prostudování knihy, která k tomu byla vydána a kterou zde asi z důvodu celkového času prezentace nemůžeme podrobněji rozebírat. Děkujeme za pozornost. Tak. Já moc děkuji za uh, prezentaci studiím Archum a projektor panu Šimonu Vojtíkovi a Václavu Matějkovi. Uh, byly to krásné prezentace, já poprosím teď kolegy, jestli by mi mohli pomoct sem umístit židličky pro naše diskutující. Teď bude právě prostor pro vaše dotazy. Já děkuji panu náměstkovi, že se k nám přidal. Ten nestydí za špinici kalhoty. Kdyby mohl, tak vezme lopatu a ten okruh dostaví, dostaví sám. A, tak a já poprosím tedy a zástupce studií, poprosím a oba náměstky a poprosím také a pana Doležala a pana Valoviče. A paní starostka tady s námi ještě zůstala? <laughs> tak dobře, já jsem původně myslel, že paní starostka bude odcházet o něco dřív, tak se omlouvám, že jsem jí vynechal. Bylo to... Jo, tak paní starostka se k nám na začátek přidá a pak si vymění místo s panem Doleželem. To je u nás povolené, to je v pořádku. Tak pro diváky připomínám, že dnes jsou to tedy opět velké změny Prahy. Tématem jsou potoky, je to Botič a je to Motolský potok. Viděli jsme právě dvě moc pěkné prezentace, které byly určitě i ambiciozní, z toho důvodu, že oba ty potoky jsou nejen dlouhé, ale jsou i významné a jsou to, jak zaznělo, významné bariéry, protože potok byť je to důležitá, důležitá život přinášející, a infrastruktura v našem městě, tak nám trošku brání v pohybu. Vůbec v případech, kdy třeba jako ten botič v některých místech je vlastně hluboký a to koryto je nepřístupné a není úplně jednoduché tam vést silnice, není úplně jednoduché to udržovat a tak dále. Dobře, já se rovnou na začátek zeptám, jak to je se zprávou potoků. To je možná otázka přímo na pana Hlaváčka nejdřív. Jak to vlastně je s těmi potoky, co si všechno můžeme dovolit jen tak tam najednou udělat? Protože občas narážíme na to, že Vltava vlastně není Prahy, je to povodí Vltavy a my se s nimi musíme dohadovat, co a jak se změní. Jak, jak máme tady v tom volné ruce jako Praha, co všechno si můžeme dovolit a na co se musíme ptát? Největší partneři v těch projektech bude povodí a odbor životního prostředí držím architektům a městským částem palce, aby vydrželi s Derevama a všechno řádně dojednali. Já jsem zrovna debatoval jeden projekt na ministerstvu obrany, tak jsem strašně obrněný. Jím to přeju taky. Když tak z pohledu tedy městských částí, jak to tam je a s tím, co mohou si dovolit dělat už teď, co vlastně jako je možné. Vy jste sama zmiňovala, paní starostku, o tom, že není potřeba všechno udělat najednou, že ta změna může být opravdu pozvolná a toho si určitě obyvatele sami všimnou, že se to mění k lepšímu, což mnohdy stačí. A co teda vy si teď můžete už dovolit udělat a s čím musíte čekat na ty projekty? Tak já jsem to už zmínila v té mojí úvodní řeči. My opravdu chceme především začít pracovat s tím vodním prvkem, kterým který je ten Motolský potok. A určitě se plánujeme v nejbližší době začít s tím parkem Motolkou. A motorskými rybníky. Tady samozřejmě musí dojít ke schodě s magistrátem hlavního města Prahy, protože tam je potřeba si vyjasnit, jakou teda funkci především ty motorské rybníky budou mít, jestli to bude rize relaxační zóna, nebo jestli to bude i třeba nějaké přírodní místo nebo místo prostě pro třeba hnízdění ptáků, například. Takže to si musíme hlavním městem Praha ujasnit, jaké teda funkce ty motorské rybníky budou mít, nicméně je to teda určitě ten park motolka. Jsou to určitě buďánka, protože to předpolí buďánek, které se má vlastně vytvořit, nakřižovat se na kavalírce, je součástí také této studie tam už vlastně v současné době probíhají vlastně přípravy na to, aby se tato, tato, toto místo mohlo začít proměňovat. No a je to ta tržnice, o které jsem už také hovořila a je to ta lávka, která by měla spojovat teda ten park Sakreker s, s protějším, kopcem, kde Bertramka a vlastně vila, dům i Karla Gota, takže i tam se plánují nějaké, nějaké, novinky, nějaké, nějaká překvapení. Takže to jsou místa, která můžeme realizovat už teď. Pracuje se na nich, samozřejmě vše je dáno také spoluprací s hlavním městem Prahou, protože bez ní to nemůžeme udělat. A já vnímám vlastně to, že tím, že se ta rada hlavního města Prahy k tomu přihlásila, tak to vnímám jako společný závazek k tomu, abychom co nejdříve některé ty projekty spustili. Já zeptám se tady pana Valoviček, to je na Praze 10, jak je to Botičí, protože tam, tam je to, tam je ten břeh vyloženě strukturovaný, to samý můstek, je to tam o něco složitější. Viděli jsme to křížení železnice, silnice a tak dále. Jsou tam už teď nějaké změny, které vy budete se snažit jako připravovat ještě předtím, než uvidíme výsledky té studie? Jo. My v podstatě jsme zanalizovali ten, tu celou studii a jak už jsem říkal v úvodním slovu, my jsme z těch deseti lokalit vybrali čtyři, které jsme vyhodnotili jako vhodné k rychlým zásahům, takovým, jako bych řekl, velice přesně cíleným a jako zásahům v tom území. Jsou to, jsou to, dvě místa, taková ta, která jsou více městská, to je, ten, to je ten úsek u Sámovy ulice, je to promenáda kolem Botyče u ty Makučovy lávky a pak to jsou dvě lokality takové přírodnější, to jsou tedy ten Havlové a záběh lidský je yes. v podstatě na těchto lokalitách, jak jsem říkal, už běží, běží příprava dokumentace územnímu rozhodnutí a v podstatě návaznosti na to hned půjdou další, další, další části projektové dokumentace. A jak jsem říkal, směřuje to k realizaci. To znamená, že chceme opravdu ty místa zrealizovat, chceme ten botyč měnit a to, že běží teď, jak si ty, ta první čtveřice budou následovat další, chceme zrealizovat v podstatě celý ten tok toho botyče, tak jak byl zmapován v té studii. Jo, bereme to jako opravdu jako prioritu našeho volebního období, tak aby jsme dokázali tento projekt opravdu posunout k realizaci a, a převést to obyvatelům. Máme tady někoho z obyvatel? Chtěl by se někdo na něco zeptat? No tak případně zeptám se rovnou, bydlíte někde v dané lokalitě? Ano, já bydlím na Smíchově ulice Frání šrámka, což je uh, přímo vlastně v té lokalitě, o které se paní starostka zmiňovala. A já bych měl teda dotaz na ní, protože ta studie toho motovského dolí jako mě, stejně jako spoustě obyvatel, a té lokality přijde nesmírně kvalitní a pěkná a víme, že by nám to velice jako zvedlo, vůbec jako kvalitu místa. Jak moc velkou prioritu to považujete, když teďka váš kolega z Prahy 10 řekl, že realizaci těchto opatření kolem Botiče považuje za jednu z priorit jejich volebního období? Jak moc vy to považujete v rámci Smíchova? A jak moc jsou například na projekční práce spojené s Lávkou, ze Sacre -Care, do Mrázovky připravené peníze, a jestli to bude financovat Praha, popřípadně Praha 5. Já děkuji za dotaz, poprosím o reakci. Děkuji za dotaz. Tak jak jistě víte, víte, Praha 5 v současné době má několik velmi významných území, která, se mají, která, maj, která mají velký potenciál, která se budou rozvíjet. Je to také třeba Smíchov City, ale každopádně tento projekt jako je prioritou Prahy 5. Už jenom proto, že by opravdu měl velmi zpříjemnit život současným stávajícím obyvatelům, těm, kteří tam... Teď bydlí. Tady vlastně v rámci této studie nebude docházet nějaké výrazné masivnější výstavy, když samozřejmě, jak jste viděli, tak i ta se plánuje. Nicméně toto údolí nebo tato studie především zkvalitňuje život stávajících obyvatel. Takže z tohoto důvodu na to budeme klást velký důraz, sklademe na to velký důraz a opravdu už v současné době chceme a připravujeme realizaci některých těch dílčích, dílčích projektů. Mně na tom totiž, na tomhle projektu se líbí ta jedna velká myšlenka, ten, taky ten trend, který dneska je ve všech velkoměstech celé Evropy a třeba i světa, a to je ten trend těch měst krátkých vzdáleností. A tohle mě se moc líbí, protože přesně tohle ta studie naplňuje, že se tím vlastně sníží ten pohyb těch, ta migrace těch obyvatel třeba z motola k Andělů, kde se prostě nakupuje a tak dále. Že vlastně vytváří to tady vlastně místa pro to, aby se ty lidé obsloužili jak kulturou, tak třeba nějakým obchodem, obchodním, obchodními centry právě v tom místě, kde bydlí. Takže pro nás to je priorita. My bychom rádi i v tomto volebním období dotáhli už některé ty dílčí projekty, třeba k projektové dokumentaci. No a ptal jste se také na finance, to jsem také řekla, samozřejmě je to velmi ambiciozní projekt, my na ně jako Městská část právě určitě nebudeme stačit sami, ale budeme na něm participovat a spoleháme tady i na součinnost hlavního města Prahy. Prosím. A možná doplním, my jsme se za hlavní město Praha Již se městskou částí domluvili, že budeme spolupracovat právě na té lávce, lávka sakrker, Mrázovka, Máme na to i připravené nějaké spolufinance s městskou částí a očekávám, že teď převezme tu aktivitu městská část a zorganizuje nějakou alespoň formou, třeba vyzvanou soutěž, osloví nějaké architekty, aby jsme získali podobu pomocí nějaké soutěže té lávky a následně se může připravovat projektová dokumentace. Já děkuji. Já moc poprosím pana radního Zdenka Doležela, aby mě vystřídal, protože já ještě musím vodům dál. Děkuji moc ještě jednou za pozvání všem a mějte ještě hezký večer a budu se těšit na setkání třeba při nějakém představení dalšího projektu. Děkuji a nashledanou. Děkuji, já bych doležel. ještě doplnil, že opravdu s panem náměstkem Scheinherem už jsme jednali jak o lávce, tak ale i o tržnici, kterou bychom rádi brzo realizovali. A pak díky schválení této studie vlastně radou hlavního města Prahy a i touto studií samotnou jsme navázali úzkou spolupráci s odborem ochrany prostředí, který má v daném území taky své zájmy. A my jsme sladili, že vlastně nějaké myšlenky této studie oni už budou velmi rychle realizovat v rámci svých projektů. Výborně, já děkuji za doplnění. A dám možnost k dalšímu dotazu, tam se hlásil pán Vevínové košeli první. Stane se snad na všechny. Dobrý večer. Opakovaně tady zaznívalo, že největším neurologickým bodem je doprava na plzeňské třídě a vrchlického. Zároveň se podmiňuje jakékoliv omezování až s realizací radlické radiály, která je možné, že třeba se dočkáme až třeba za 10 let. Pokud se nepletu, tak po plzeňské potravovém tělese by měly jezdit do budoucna i autobusy v rámci této studie. A ulice Vrchlického bude obousměrná, ale zároveň již nyní je jeden vyhrazený pruh právě pro autobusy a pro taxislužbu. Takže v podstatě Vrchlického už jezdí jenom jeden pruh. Možná je to spíš asi otázka na politickou reprezentaci, možná hlavně na pana náměstka Scheinhera. Zdali opravdu je nutné čekat s omezením, nebo z realizací dopravy skutečně až po realizaci radlické radiály? Děkuji vám. Já také děkuji, poprosím o odpověď. Tak jestli se nepletu, tak ta studie to takhle i doporučuje ve své části. A já bych teda, já bych řekl spíš takhle, já si myslím, že spousta těch kroků se dá realizovat už teď, dá se pomalinku sklidňovat tím, že plzeňská radiála bude spíše, na plzeňská radiála, to jsem řekl pěkně, no, že právě nebudou je tou radiálou, bude radiálou pro tramvajovou dopravu, bude tramvajovou třídou, budou tam vznikat pěší propojení, bude vznikat cyklistické propojení podél motorského potoka, budou, vznikne tam Další tramvajové zastávky, které jsou plánovány, a bude se postupně proměňovat v tu, v tu městskou třídu. A jestli, jestli na ní bude jeden pruh nebo dva pruhy, tak si myslím, že i tak může, můžeme udělat spoustu věcí, aby jsme ten veřejný prostor sklidnili a připravili se na tu přeměnu s radlickou radiálou. A vidíte tam už teďka nějaké tedy změny, které by bylo možné realizovat v nějaké dohledné době, právě třeba pro tu plzeňskou tak jsou tam navržené nové přechody pro chodce, má vzniknout nová tramvajová zastávka úplně dole u Plzeňské, právě u té lávky Sacker Care, kde je vlastně plánovaná nová výstava, nebo už tam vzniká nová výstava, nebo už vznikla nová tramvajová zastávka uplánované teda u rozvoje, kde by měl v těch košířích, kde by měl vlastně vzniknout nové centrum v rámci bývalé bývalé vozovny, což je krásná stavba, myslím z roku asi 1902 nebo 1907 a e, vlastně my plánujeme, že nebo mně se líbí na té studii, že skutečně bere Plzeňskou jako tu tramvajovou tepnu a takhle, takhle ji dále rozvíjí a e, zároveň má tu vizi připravenou i pro, tu, pro to dokončení Radlické. Nebo prosím, Boris Rečenko, já jsem doplním. Děkuji. Já ještě můžu doplnit, že vlastně bohužel pan dopravák zmizel, nevím proč, ale vlastně my jsme vlastně to dopravní řešení podrobili i vlastně předběžnými výpočty, které ukazují, že to je vlastně jako na hraně, protože to znamená, že ta realizace by vlastně mohla být provedená i dříve, nemusela by být samozřejmě součástí té proměny až po radlických radlický radiále. Nicméně vlastně došlo k tomu rozpletu. Vrchlická směr, městský okruh, vlastně to se ukázalo jako velmi funkční vlastně a my si myslíme, že teda jakoby je tam potřeba jenom podrobnějšího rozpočítávání vlastně té dopravy, ale že v té, v té jakoby té hrubé v tom hrubém dopraváckém modelu to vyšlo, že by to šlo v zásadě i zkusit právě proto, jak jste mluvil o tom, že tam jsou ty vyhrazené pruhy a že by šlo převést vlastně MHD na tu kolejovou část Plzeňský. To znamená, že ta Vrchleckého se vlastně uvolní v jednom směru v jeden pruh a vlastně by to mohlo jít. S Prahou 5 spolupracujete na více projektech a v případě, že modelujete právě tu dopravní řešení, počítáte se všemi těmi projekty, které se tam aktuálně dějou, protože Praha 5 se rozvíjí docela významně, co třeba nový železniční terminál na, na, na Smíchovském nádraží. Jak se všechny tyhle ty věci do sebe promítnou? Počítáte s nimi nebo je to jeden přes druhý a je těžké se v tom orientovat? Že pro pro laického diváka nebo pro veřejnost to samozřejmě je mnoho projektů, ale jestli vy máte nějaký ten pohled celkový, který spěje k nějakému celkovému zlepšení, jestli nás můžete už teď uklidnit dopředu. No, já si myslím, že Praha má jako v tomhle směru jednu zásadní prioritu a dokončit městský okruh, jako ten nevelký městský okruh, který vlastně právě odlehčí možná vlastně výrazně víc i těm městským částem, které jsou dneska stávají těma radiálama, ale vlastně zajišťují ten průjezd tou Prahou, který by mohl být realizovaný v tom obchvatu. A to prostě pomůže i Smíchov ale samozřejmě i té části třeba plzeňské. Takže z tohohle pohledu třeba je pro i klíčová realizace městského okruhu, která, protože dneska vlastně tam chybí a ta doprava příčná tam vede. Děkuju. tak další dotaz. Tak tamhle. Pak... Děkuji. Dobrý večer, Milan Kostohrys. Já bych se také chtěl zeptat k motolskému údolí a bude to teda taky k dopravě. A mě by, já bych měl asi dvě otázky. Jedna se týká vlastně toho smíchovského konce té vaší studie, konkrétně malého smíchovského okruhu. Pro ty, co to neznají, vlastně od tančícího domu na Přezirázkův most přijíždí taková dopravní tepna na Smíchov a na Smíchově máme takovou vlastní magistrálu, říkáme tomu Malý Smíchovský okruh, která pak jako napájí to motolské údolí. A mně přijde, že pokud chceme něco s Motolským údolím udělat, že je potřeba se zamyslet i nad tím malým Smíchovským okruhem. Ona samozřejmě Praha 5 v nějakém výhledu jako ho chce rušit, ale zajímalo by mě to právě ve vztahu ke studii Motolské údolí, jestli je potřeba dělat něco s malým Smíchovským okruhem a pokud ano, jestli už se třeba připravuje nějaká dílčí studie nebo jiné kroky. Takže to by byla první otázka, asi rovnou i tu druhou. Můžete i tu druhou. <laughs> I tu druhou. A ta se zase vrací k té radlické radiále, nebo jako obecně bych se zeptal, jaká jiná dopravní opatření je potřeba udělat, aby se ta studie motovského údolí mohla udělat. Já také jsem se díval vlastně na tu vaší studii, tam se počítá s nějakými intenzitami dopravy, a to bylo k roku 2015, a tam vám vyšlo, že ulicemi Vrchlického a Plzeňská jezdí asi 36 tisíc aut. Pak jsem se díval i na modely IPRU, kterým zase něco zpracovával k Radlické radiále a tam jim vyšlo, že po zprovoznění Radlické radiály má těmi ulicemi Motol Vrchlická a Plzeňského jezdit 37 tisíc aut. To znamená, ta čísla s radiálou i bez radiály jsou v podstatě stejná. A ono to vlastně asi potvrzuje ta vaše slova, tedy že ta radlická radiála není úplně nezbytná, ale jestli teda je tady ještě něco jiného, co, co, co tomu brání, protože z Prahy 5 jako často slyšíme, že jako je potřeba čekat. Dobře, já děkuju za dotaz. První tedy se podíváme na ten Smíchovský okruh. Smíchovský, malý Smíchovský okruh. Můžeme odpovědět. Já teda jenom, jestli se zpracovala nějaká studie z Malého Smíchovského kruhu, to nevím, to by možná pan radní mohl vidět, ale vlastně ta proměna těch dvou ulic nepodmiňuje v zásadě další, tam se nezvyšuje intenzita dopravy v zásadě, teda jenom se reguluje, převádí se ta doprava mezi těmi existujícími ulicemi a prověřuje se ta průtočnost těch ulic. Takže myslím si, že Samozřejmě téma městského kruhu, malého, teda Smíchovského kruhu je asi téma, který by bylo třeba řešit, ale my jsme s tím nepracovali. Jenom si myslím, že Pořád je třeba zdůraznit, je to teda vize, je to, je to vlastně doplněný výpočtama, nicméně je, třeba, jak se říká, je to rok 2015 a my myslíme, že by se to mělo aktualizovat a měly by se ty věci vlastně dopravácky dotáhnout po těch jednotlivých částech vlastně té studie, to znamená i to dopravní řešení. A nevím, jestli pan radní třeba k tomu nemá něco k aktuálnějšího. No, tady zaznělo, že v podstatě žádný auta z Plzeňský neubydou. My máme jiné analýzy, které říkají, že ubydou až o 30 takže to opravdu ale není v mé kompetenci posoudit tuto věc. Městská část, tady zaznělo, tak malý Smíchovský okruh neřeší zatím. A vlastně to napojení u té Plzeňský na ten vnitřní městský okruh, je podle nás v současné době nereálný, ještě tak, jak je navrženo v té studii. Je to až v dalších fázích. Já si můžeš tak pana náměstka Šejnera, jestli nemá třeba nějaký. Ne? pan Hlaváček doplní? No, já jenom možná pod těch. Takhle. I v této věci je ta společnost nějakým způsobem jako rozpolcená, a mně přijde, že u toho motorského údolí je důležitý na těch jednotlivých místech pracovat tak, aby bylo možné po nějakých jako akupunkturních bodech, což by mohla být ta lávka, ta tržnice nebo ta vozovna a třeba ještě nějaké jako dvě místa, buďánky, to si myslím, že se dá vlastně jako dělat v zásadě hned aby to bylo projektově a, na zá... a v principu povolení připraveno, tak aby se to mohlo spustit se zprovozněním té radiály. Jo? Protože to vlastně nás učí ta historie, že když se tedy moment prošvihne, když se vlastně jako neudělá opatření, uvedu příklad na malostranském náměstí a na nábřeží hned po spuštění blanky, tak jako dojde k, k takovému momentu kdy po prvním okamžiku, kdy se ta doprava jako nažene do těch nových komunikací, tak se ten stav nějak vyrovná, protože ta doprava funguje trošku jako voda. Jo? A hmm, čili přiměřený rozumný obstrukce ve prospěch obytnosti toho území se musí nachystat ve městě, nachystat ty stavební povolení je i pro investora město stejně těžká, jak pro jakýhokoliv jiného investora, je to složitý. Takže to mně přijde, že je ten hlavní cíl připravit ty akupunkturní body a doplnit ty jednotlivé věci tak, aby ideálně v okamžiku spuštění té radiály vlastně to území bylo připravené pro tu změnu a nedošlo k zase jako k napuštění té dopravy. Protože v okamžiku, kdy se ty ulice uvolnějí, tak pro určitou klientelu se stanou jako atraktivní z různých důvodů. Možná ještě Petra doplním, já bych to bral tak, že zkrátka pojďme skutečně se na to kouknout, že můžeme, můžeme už teď něco udělat, můžeme dělat postupně po těch akupunkturních bodech a ty akupunkturní body jsou hrozně důležitý, protože postupně to území budou vylepšovat a když bychom se na to vrhli jako na jeden obrovský projekt, tak vlastně dlouhou dobu nebudeme mít nic a a možná pak přijdou zase jiní a zase ten projekt zanikne. Takže pojďme už dělat radši něco teď. Já ještě využité příležitosti zeptám se právě na tu radlickou radiálu, protože to je téma, které se občas vynoří, občas zase zmizí a málo kdy na to zazní nějaký jednotný názor nebo nějaké stanovisko. Jaká je, jakou prioritu radlická radiála teďka má? My jsme měli tady nedávno tu přednášku v městském okruhu, tam jsme se dozvěděli, že projekt jde mílovými kroky dopředu, konečně už se začínáme zabývat moderním okruhem, vypadá to skvěle. Jak je to s radlickou radiálou? v jakém stavu ten projekt je a jakou má prioritu? Tak radlická radiála byla bez stavu, když jsem přišel do funkce, že bylo podáno, podána na stavební úřad dokumentace pro územní rozhodnutí. To bylo přerušeno, je tam spousta odvolání, asi 150, takže my jsme se k tomu zkusili přistoupit čelem a scházet se s danými městskými částmi, s dočenými spolky a tež s fakultou dopravní ČVUT a všichni tyto zainteresovaní v tomto projektu mají určité, určité požadavky, takže my se paralelně snažíme dokončit ten proces územního řízení, ale zároveň vylepšit ten projekt, jak to půjde, právě těmi připomínkami, které jsme, které jsme získali. No, samozřejmě radlická radiála nelze srovnávat s městským, s městským okruhem. Městský okruh je mnohem prioritnější, je důležitý pro, pro z toho celoměstského ohledu, ale snažíme se postoupit i tady. A je to schváleno radou města, tak to v tomto změní, no. Zaborně. děkuju. A poprosím mikrofon tady do první rady tady byl dotaz. Já vám dám zatím svůj. Dobrý večer, já bych měl dotaz na Motolské údolí. Minulý rok proběhla výstava tady v Kempu, byly k tomu možné psát dotazy a byl termín k tomu, kdy jsme mohli podávat dotazy a připomínky k té studii, že k ním bude brát nějaký zřetel a eventuálně se zapracuje dál do, do té studie. A vlastně minulý měsíc ta studie byla schválena. My bychom chtěli vědět, jako sousedský spolek Homolka Motol, se nás to velice týká, ta část těch rybníků a přilehlá oblast, jestli ty připomínky, které ty sousedé a lidi napsali, jestli to vůbec bylo zapracováno do té studie a to, co se schválilo minulý měsíc, tam vlastně my najdeme někde jako zmaterializované v nějaký, nějaký, nějaký formě protože my jsme nedostali žádnou zpětnou vazbu po odeslání vlastně těch dotazů, připomínek a nevíme, jestli to neskončilo jenom u někoho v e-mailu, který už nepůsobí jak na magistrátu nebo na městské části. Já bych jenom udělal úvod k té otázce a Boris na to asi umí odpovědět ještě víc, nebo pan radní. My, když jsme to schvalovali, na magistrátu, tak jsme samozřejmě schvalovali tu verzi, která byla jako zpracovaná, ale protože se jedná vlastně o přenos toho materiálu jakoby na vyšší úroveň toho městského managementu, tak jsme jakoby z pozice magistrátu neschvalovali ty úplně jednotlivý detailní místa, ale ten koncept jako takový. A to schválení mělo ten smysl, že když bude probíhat změna územního plánu, nějaké rozhodnutí na TSK, nějaké rozhodnutí dopravního podniku, tak ten materiál je braný jako validní a má vlastně všechny nutit k tomu, aby se do toho materiálu podíval pan náměstek nebo já nebo kolega Hlubuček a řekl, je to v souladu s tou věcí, můžu tu věc procesovat jakoby dál. Jo. Čili to jsem chtěl jenom vysvětlit, abyste neměl obavu, že tím, že jsme to schválili, tak to, že ten rybník by mohl být třeba ještě o 6 metrů větší nebo menší, nebo ta cesta mýtlo kousek dál, že jsme jakoby petrifikovali ten stav. Je prostě schválený ten koncept a všichni vědí, že v každém stupni dokumentace se každý projekt v Praze jako velmi proměňuje, je možný do něj jakoby vstupovat. Tak to jsem chtěl říct jenom za nás, aby nebyla jako obava, že jsme protlačili něco radou a teď to takhle bude na dosmrti. Vůbec ne. Jo. Navopak vlastně to říká městská část, to udělala dobře, pojďme ji podpořit a hledejme jako společnou cestu. A v těch připomínkách to je možná víc jako v procesu a určitě se mají vzít v potaz těch jednotlivých, když se budou dělat rybníky, tak se určitě má ten názor jako zohlednit a hledat i třeba další formu komunikace s obyvateli, jo, protože každý ten stupeň jako má množství jako třeba i nepříjemných vlivů. Třeba i nepříjemných vlivů, že nějaká jako městská organizace nebo odbor řekne, že je tam nějaký omezení a musí se to upravit. Poprosím tady Boris Rečenková. Já vlastně, my jsme od městské části dostali nějaký balík připomínek, který jsme se snažili zapracovat. Nicméně, jak říkal pan náměstek, vlastně je to jako koncepční materiál, který je teda vlastně je tou prvním krokem k, těch, k těm fázím projektování, jako je změna územního plánu, jako je územní rozhodnutí, jako je stavební povolení. Vlastně ty věci jsou potom jako věcně řízené legislativou, projednávají se znova a tak dále. Takže my jsme vlastně v úrovni nějakého konceptu, kde vlastně asi jsme rádi, že i zůstaly nějaké důležité myšlenky, i když to třeba napříč majetkovými poměry, nebo dokonce nejsou v souladu s územním plánem úplně zcela. A teď samozřejmě na městské části, jestliže některé ty věci by se měly posunout, tak by, by přirozeně už v těch dílčích projektech měla iniciovat vlastně nějakou diskuzi, která bude konkrétní a třeba změní přesně některé ty parametry, hranice toho, takže teď já přesně nevím, kam míříte, ale ty, podmí, připomínky byly vyslyšeny ve smyslu vlastně ovlivnění toho konceptu, určitě ne v tom detailu, teda jako takovém. My jsme vlastně ty dotazy nebyli úplně, že by tam ten strom měl být vedle nebo vlevo a cesta, a bylo tam vlastně připomínky vlastně k zastavění té části v motole, tou hmotou, která vlastně na tom území, co tam, tam v současné době vlastně STK a, a, směrem dolů ke křižovatce, kde vlastně jsou ty dvě pumpy a je to vlastně zaplnění té hmoty, tak k tomu byly nějaké dotazy, do jaké míry vlastně to a kdy se to začne realizovat a byly tam nějaký dotazy a pak tam byly konkrétně k těm rybníkům vlastně tam v té studii, to je rozvedeno relativně do, do, do dobrý podrobnosti, co tam bude, tak tam byly připomínky, jestli by bylo možné tam ponechat některé ty prvky, které už tam jsou, ty místní obyvatelé to mají rádi, tak aby to vlastně nezaniklo a nevzniklo tam mermomocí tím, že vlastně se schválila studie, bude to stát nějaký peníze, investování, peněz do té změny, tak aby se tam nutně stavilo to, co tam nemusí úplně vlastně být a prostavit se ty, ty miliony peněz za tu realizaci. Vlastně bylo to směřované tyhle, ty, tyhle ty připomínky. Mm -hmm. Uh, jestli chcete reagovat, prosím. Ano, jenomže, že Rada hlavního města tu studii schválila minulý měsíc, ale ten proces na městské části byl mnohem dřív. Vlastně, tý, ta, jak tady zaznělo, ta participace, to připomínkování v průběhu zpracování té studie a ta studie byla vlastně schválená, jak radou naší městské části vlastně byla všude představena a nicméně my budeme i rádi dál za ty podněty k jednotlivým a budeme je zapracovat do jednotlivých projektů, nikoli, že bychom měnili koncepční studii, o který víme, že ne všechno je realizovatelný jsou tam určitě jiný pohledy třeba odboru ochrany prostředí ohledně těch motolských rybníků. Ale my nyní právě zpracováváme zadání, co, udělá už teď odbor ochrany prostředí magistrátu ohledně rybníků a co zadáme v rámci toho parku Motolka. Takže se tomu budeme vědomat, budeme rádi, když k tomu dáte ještě podněty a bude to teď probíhat. Děkuji. A ještě mám jeden dotaz. Prosím, krátký. Je to teda Spojený taky s těma motolskými rybníkama. My jsme se teď dozvěděli a, vlastně, že od a, pana vedoucího zprávy Zeleně, vlastně, že v bývalém kempu, tam, kde vlastně byla navržena ta, ta sjezdovka, a ne tady v tom, ale v motole, bývalý kemp před deseti lety fungoval, teď ne, tak tam je vlastně navrženo nějaké sportoviště, s čím my velmi souhlasíme, opravdu se nám to líbí, že by se to tam realizovalo ale dozvěděli jsme se, že tam je záměr postavit koupaliště. Velké koupaliště s tobogánama a, a s těma dalšíma věcma. Tak by jsem by jsme chtěli vědět vlastně důvod, když se mají revitalizovat rybníky a měly být využívané vlastně třeba i ke koupání, měly by tam vzniknout biotopy, tak proč 500 metrů přes silnici má vzniknout 50-metrový bazén, který bude využíván Třeba jenom pět měsíců v roce, a pak to je zavřený areál, kam nikdo nebude moc chodit a nijak jinak to využít. Tak tam bych asi upřesnil, co to má být za areál, protože tohle může být domněnka, tak jenom si může poprosit o to. Jenom stručně, toto byl pohled odboru zprávy prostranství a menšiny v radě. Většina rady se rozhodla, že je to špatný nápad, že tam patří sportoviště a že nemá cenu investovat do takového rozsáhlého koupaliště, kousek od motelských rybníků, který teď projdou velkou změnou a který budou mnohem přívětější kopčanům myslím, že tady je právě vidět, že jak jako koncepčně funguje ta studie, že se s ní shoduje městská část, tak a je tam projekt v rozporu, tak může právě ji použít v argumentaci vlastně proti tomu záměru nebo vysvětlování a tak dále, protože má tu širší souvislost a přesně tak, jak vy to znáte, tak proč by se měli stavět, když se Předpokládá ta výstava tady, tak to je ten hlavní účel té studie koordinovat vlastně tu výstavu v tom údolí, aby ty věci se navzájem propojovaly, byla tam nějaká synergie. Stejně tak s tou zástavbou je potřeba vlastně projednat tu věc. Tohle byla opravdu iniciativa prostě proměny těch periferních dílen zástaven, v městotvornou vlastně zástavu, která vytvoří tu ulici, bude bezpečná a bude iniciovat prostě chodníky a, a nějaký život podél Plzeňský. Takže, ale je to v složitý majetkově, procedurálně a tak dále, ale zase, když budeme chtít, můžeme ty majitele nebo městská část iniciovat a motivovat vlastně k tomu, že můžou postavit, dokonce můžou prodat a vlastně s vizí toho, že tam může stavit město a nechtíme, aby se tam rozšiřovaly opravny prostě automobilů, že jo, nebo parkoviště. Mělám ještě, jestli to můžu trošku doplnit, protože ono to to, to, to město je jako politicky jako velmi bohatě strukturovaný z hlediska zprávy, je to dost složitý organismus a, a smysl té rady, magistrátu, není, nebo to naše schválení, to není nějaký jako ESO nebo ještě něco jako lepšího, než jako udělá městská část. vlastně jenom je, jako je podpora té městské části, že takhle se to má dělat a že my to vnímáme a my to neumíme než schválit nebo neschválit. Jo. Čili třeba správnější mým by bylo, ano, je to jako skvěle udělané, vnímáme to, městské organizace to mají brát vážně, a takhle jako koncepčně se to má dělat. Jo, protože těch studií na nějaký kousek, který jsou taky dobrý a taky jsou potřeba studie na nějaký nároží nebo něco, těch je spoustu, ale tyhle dvě nám přišly, tuhle jsme, myslím, ještě neschvalovali, nevím, jak je to, to už se můžeme poradit, ale je to koncepční věc v případě toho botiče přesvíc městských částí má to město vnímat jako správný příklad a má se to postupně jako naplňovat. Jo? A samozřejmě to je trošku jako závazek, teď už jsem samozřejmě pochopil paní starostky, že přijde na oddělení rozpočtu s tím, že jsme to schválili, tak jak to, ale i to k tomu patří, jo, protože my máme nějaký prostředky, městská část má nějaký prostředky a ta věc se má vážit tou přidanou hodnotou, kterou to přináší do toho území. Jo? Jak, jak se to dotýká vlastně toho lidí, jakou práci to v tom městě dělá. Jo? A, a to, že jako je postupně potřeba jako obnovovat tu důvěru v tom městě mezi občanskou společností, reprezentací, městskýma firmama, to je jako zřejmé, že nejsme ještě v nějakém úplně ideálním stavu. A proto se snažíme věnovat ten čas komunikaci, abyste taky třeba v, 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 věděli, že to není úplně jednoduché, že prostě, až budeme za rok třeba prezentovat ten městský okruh, který myslím, že se v té fázi studuje jako hrozně povět, tak vám řekneme, tohle se daří, tohle se nedaří, tohle je v hajzlu, jo. A, a vlastně najednou v té komunikaci budete trošku, jako byste tam třeba seděli a až budete číst nějaký novinový článek, tak vás já nenapadne, že jsou všichni jako troubové, ale že třeba to má nějaký důvody, že je tam problém. Jo, tak to jsem chtěl jenom trošku doplnit. Jeden já tam prostor nám tady na chod... další dotaz, tamhle vzadu se hlásil pán, takže jestli můžu. Tak se dostane na všechny, už nám čas pomalu vypršel, prosím. Musí svítit červeně. Dobrý den. Já se jmenuji Zdeněk Klacik, já jsem zastupitel na Praze 5, teď zrovna náhodou koaliční, tak já využiju té příležitosti, že... Vy mě... byste měl být informován o všem. Ale... No, zástupců Prahy 5 se nebudu ptát, těch se můžu zeptat kdykoliv a využil bych to spíše na zástupce nebo náměstky z hlavního města Prahy. Při všech diskuzích s občanama v podstatě vždy vy vyplývá, že největší problém, který je zajímá, je doprava. My na Praze 5 máme spoustu studií i větších velkých celků, třeba jako to motelské umělí máme Smíchov City nebo i celý ten tu oblast od knížecí na Klihovaru. Máme Barandov, Radlický údolí a tak dále. Všichni mají jedno společné. Sklidňovat dopravu, vytváření bulváru a pěších zón, a nikde se neřekne, kde ty auta vlastně budou jezdit, když nebudou jezdit tam, kde se udělá tahle ta studie. Chtěl bych se teda dotázat, zda existuje nějaká vize, nechci říct studie pač to je příliš detailní jak vlastně tu dopravu uh, řešit, když postupně uděláme studii celé Prahy a všude budou pěší bulváry hmm. to je v uvozovkách, to je Dobrá otázka, si myslím, že je jasná. Ona je dost obecná, cool. ale pan náměstek si myslím, že má odpověď. My to odpovídáme často. Tak máme strategické dokumenty, hlavně města Prahy, je to jak dopravní politika, což je úplně ten základní dokument obecný, ale máme i plán udržitelné mobility kde je v zásobníku asi 242 projektů z právě zaměřených na dopravu a právě tak, aby jsme šli tím udržitelným směrem, udržitelným směrem v dopravě, aby jsme zvyšovali podíl hromadné, pěší, cyklistické dopravy a a ještě bych zmínil možná k tomuto, že jeden z nejzásadnějších projektů, který na toto navazuje, tak právě teď je dokončována studie na propojení tramvajových tratí Motel Vepich která je vlastně naznačená i v této studii a pro nás je to velice přínosný projekt, jak ke stabilizaci tramvajové sítě, tak náhrady autobusu a tak i, i, i pro to proto počítáme vlastně, že by tam měla jezdit jedna tramvajová linka tam a směrem na vypich. Dobře. A tak já poprosím o poslední dotaz můj jméno je Michal Kreb a chci se vás zeptat, co bude vlastně s Holeškovou ulicí a s Grafickou součástí celé té zástavy vlastně motorského údolí. Počítá se nějakou revitalizaci nebo ty baráky, které budou zbouraný, nebo jak to bude vypadat? Ta oblast vlastně skutečně Holečkova nahoru, Grafická nahoru. Tak, Prosím. Vlastně tahle část nebyla součástí vlastně toho té územní studie, nebo teda té studie. Nicméně předpokládáme, že právě přirozeně, tak jak se tam děje, tak vlastně dojde jakoby k zvyšování kvality, protože vlastně ta obytnost, jako kterou se snažíme nabídnout v té plzeňské ulici, by vlastně měla přirozeně vlastně postoupit do těch ulic dalších a vlastně mělo by dojít vlastně zkvalitnění třeba. Já doufám, že ne, to mě teda napadlo, že tahle doba těch asanací už skončila a máme ji za sebou máme rádi město tak, jak je, jak je rostlý a vlastně si ho vážíme, takže já bych za sebe takovouhle iniciativu určitě nevítal a předpokládám, že ani Praha 5, že naopak jakoby ta nová výstavba bude čím dál tím víc vlastně pokornější a bude navazovat na tu strukturu té původní zástavby, tak aby jsme prostě byli furt v jednom městě. No, jenom jsem to chtěl doplnit, jak ukazovali kluci ten švarts plán, nebo jakoby ten černý plán, tak na tom je vidět co je jako obrovská síla Prahy, ta urbání struktura, která vychází z té morfologie, která je tak jako bohatá. Myslím, že v oblasti Holečkovy nějaká demolice by mohla napadnout jenom nějakého významného psychopata. Nechci říct, že by se nemůže objevit jako v nějakým městský radě, ale považoval bych to po, považoval bych to dost jako za výjimku, která potvrzuje pravidlo. No, já dám ještě možnost tady nějak to uzavřít z pohledu botiče, protože na ten jsme se tolik nedostali. By měl někdo dotaz přímo na botič? Dobrý večer, Ondřej Michálek. Já jsem z Prahy dvě, tak mě zajímá, jestli Praha dvě v té studii z jakého důvodu tam není, protože to je taková velmi důležitá část. Asi, jo. škoda, že tam není. Tak jestli. A pak bych měl ještě jednu uh, otázku. Bylo to v té části, kdy architekt Matějka um, tam ukazoval to koryto vlastně v těch částech v nejbíž k uh, Chyběla tam vůbec ambice něco udělat s tím korytem samotným? A nebo, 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 nebo brání tomu něco, aby mohlo zmizet to vydláždění a aby, aby, to koryto mohlo být přiblíženo vlastně nějaké přírodnější formě, která by pomáhala víc těm ekosystému, ekosystému, možná by měla i nějaký vodohospodářský trošku... To je možná taky dobrá otázka, co je cílem, jestli je cílem dosáhnout té přírodní formy, anebo přiblížit to dlážděním lidem, zase naopak. Já je jenom k té Praze dvě, my, my, když chystáme ten program, tak se snažíme mu dát nějaký jakoby, rámec. A my s Prahou dvě spolupracujeme významným způsobem na otázce Výtoňského mostu a toho přímostí a nádrží Vyšehrad. A tam součást je vlastně jedna z možností je otevření toho, toho potoka i v tom území. A jenom nám přišlo, že vlastně ty studie objednávaly městské části Praha 5 a Praha 10, takže to nemáme jako ještě jako komplikovat, ale určitě s Prahou 2 něco jako nachystáme, protože smyslem těch akcí je vás jako maximálně seznámit s tím, co se děje ve městě a využít jako trošku uh, um, hmm ty možnosti v toho zobrazení, protože tady jako už po několikátý je tady hodně takový tý facebookový generace, já jsem vděčný, že sem chodíte, protože je to jiný než telefonu, jo. a je to prostě skvěle vidět a najednou ty projekty si myslím, že jsou vnímaný jako mnohem vážnějíc, než jenom v nějakým jako malým zobrazení, takže Praha 2 určitě jako tady bude zastoupena, jenom v tuhle chvíli už by to bylo jako strašně moc, takže poprosím Archuma projektor, jestli mohou se vyjádřit, co na ně taky dostane. Tak, jestli jsme dobře pochopili dotaz, tak bylo to myšleno na ty místa nejblíže Koltavě, tudíž nejvíce ve městě, by se dalo říct v úvozovkách. Takže my jsme se snažili právě postupně nařadovat to řešení od toho centra města až po tu přírodní oblast, tak, aby jsme vlastně naplněli obsah těch tří charakterů, ten městský, příměstský a přírodní. A konkrétně to místo, na které asi narážíte, tak tam je to v dnešním stavu velice zanedbané. Vlastně to korito je zarostlé, není tam vůbec přístup vlastně ani fyzicky, ani oční kontakt není s tím tokem. A nějaké vyčistění od náletových dřevin a křovin je určitě potřeba. Pak je otázka další míra zpevnění toho korita. Která je tam zvolená, si myslím, jako hodný kompromis mezi poměrem zpřístupnění a zachování nějakého přírodního charakteru. Je tam doplněno kamenné zpevnění těch břehů v místech, kde dneska nemá žádné využití. Točí taková odpověď? Dobře. A já poprosím tedy ještě, pány náměstky, si chtějí dnešní večer nějak uzavřít, nebo už padlo všechno důležité? To mi taky, výborně. A... Já by... Ještě mám takovou jenom rychlou dotaz, to... my máme taky knihy totiž, jsme chtěli ukázat tady děvčata, jestli můžete, poprosím, ukažte knihy. To... Dobře. <laughs> máme stejný a... formát, to je dobrý, teda. takže takhle by měly vypadat no. revitalizace nezavírá... všech 190 potoků v Praze. <laughs> kde se dají koupit knihy? Jsou dostupné online, to je... Tam to známe všichni. Dobře, takže pokud budete chtít, kemp ještě nezavírá, můžete si odchytit, koho chcete. Já děkuji pánům architektům, místostaroucům i náměstkům, poprosím o potlesk. Výborně, to byla pátá přednáška na téma Velkých změn Prahy. My se tady potkáme i po šesté. Téma zatím asi ještě nemáme, takže podělíme se s vámi o něj na Facebooku dostatečným předstihem. Můžete se podívat potom na záznam i na YouTube, případně na Facebooku. A taky můžete sledovat náš podcast, který nově vydáváme. Jmenuje se Zkouška Sirén, vychází vždy první středu v měsíci a narazíte tam právě na podobná témata, kterým jsme se dneska věnovali. Takže děkuji a užijte si dnešní večer.